Mihaj. Děkuji fanouškům za zvolenou anketu, která byla vytvořena na Facebooku a na stránkách týmu Asperu. Tato anketa mě velice potěšila a jsem ráda, že jsem mohla být oceněná fanoušky a nejenom pozorovateli ostatních týmů, co jsem vyhrála nejlepšího hráče za nás. Takže dosavadní sezonu hodnotím dobře. Byly tam i nějaké debakly, například ten Liberec nebo Herbarent, ale tyhle týmy jsou pro nás, nemůžeme se prostě s nima srovnávat, to jsou někde jinde, ale důležitá byla pro nás remíza s Elite, výhra s Jihlavou a výhra s Děkankou. Prostě od tady těch zápasů jsme se nějak odrazili a doufám, že budeme nadále i vyhrávat s týmy, jako je Olomouc, Budějovice. Doufám, že je porazíme a budeme mezi 8 nejlepšími. Zkušenosti v extralize hodnotím kladně. Je to pro mě velký přínos, vlastně chytám všechny zápasy a nemám vlastně v sobě oporu druhé golmanky, takže je to pro mě plus. A rozdíly v extralize vidím ty, že vlastně v první lize jsme hráli 3x15 minut jenom, teďka hrajeme 3x20. Je tady lepší atmosféra při domácích zápasech, hra je rychlejší, tvrdší a vlastně ty týmy jsou špičkový, můžeme si mezi nimi zahrát, je to pro nás podsta. Pozdravuji tě a budu tímto pozdravovat i Hanču. A tímto děkuji za podporu fanoušků a doufám, že nás budete podporovat nadále v sezóně. A tímto vás chci pozvat na další utkání domácí, které proběhne tady v hale Gymnázia Šumperk. A budeme hrát proti týmu Liberec.